do píče, vole. Čo, vole, ty si kokot. Píča, či dál víc sněhu, vole. Thank you.
Jeď, já to pustím, pičo, jeď! Jeď! Ty jsi kokor, vole. Já tady asi nehrozím, vole. Tak tady budu v píči, vole.
Brezně, do piče, vole. Já jsem dělal, ještě ve Švajcu. Ty jsi ve Švajcu, ježíš, jak to? Mám ale svoje papíře, buď mě tak na hora, blokě do zítra ráno, nebo jenom ani stále, to jsem ještě na papíře prvé. Dobře. Tady, na mrtvý. Jo, já jdu tady postu jednici zastiženej, víš, do Brantu. Tak jenom tak, dobré, teď čum mě, čum teda, v pohodě, čau Miro. Já si jenom jí čau.
Po 200 metrech dojeli jste na místo určení. Místo určení je po vaší levici. Dojeli jste na místo určení. Místo určení je po vaší levici.
to víte, tu je se, do cesty jsou tak píče, vole. Dojeli jste k zastávce, 7 je po vaší pravici. Zachvěceno.